Haha, jdem si dát kuře. Kurva. Že by nějaký omyl? No prdele, tam ne. Kurva. Ty mě chceš asi nasrat, vole. Pojď sem. No prdele. Kurva. Kde mám tu paličku zajebanu? Pojď sem, já ti ukážu ty sráči. Koníku, kde jsi, konečně. A už jdu, vole, už jdu. A co tady děláš, ty vole? No koukej, vole, ty vole, čum. Ani to nejde zobrat, vole. No kuře pojebané, co to je? To teda nevím. Ty vole, ty neumíš. Ty vole, počkej. Ty vole, neblázni, ty vole. Kurva, nebyle. Počkej, ten je můj, pojď na tu šibenici. Yeah. Ty jsi debil, vole. A kuřat máme ještě dost. O to jo, vole, nezáviď. Ha. Tak. Šum? Kurva. Ty vole, nahraj. Já ho skřípnu do kleští. Jo, ok. Tak. Koukej na to. Haha. Tak, a teď jdu na to, jo. Vynej ten kuře, jo, z toho sáčku. Jasný, neboj se. To kuře. Dělaj. Kurva! Druhý vingl. Ty jsi debil, na. A jdi pro další kuře, ty. Medinkol. Ty voule, těch je. A jo. Taky jsem tam byl plusu, že jo. No, tak počkej. Čum na to. Dělej a neremcej. Haha. Parada. Čum na to. Tak. Počkat. Teď to musím napichnout. Jo, držím. Kurva. Sos. Pičo. Kurva, sos smrka. Přines vrtačku, ty lampárde. Počkat, je to stojí. Pekretene. Já bych to provrtal. Čekaj, jdeš to takhle? Kurva. Neumíš to, to budu držet já. Jo, takže, jeď. Jau, kurva. A je na sračku. Jsi kokot, vole, dáme to do svěráku, ne? No jo, to mě taky mohlo napadnout dřív. No jo, ty pičo. Pojď, tak? Držím ho tam, svírej. No ty vole, nečum na mě, vole. Když to je v piči tohle. Ale počkat. Znova. Ne, opravdu. Přines vrtačku. Ty vole. Se mi to jak srulovalo. Ok, vrtačkou, vole. Koukej na to, teď to takhle peknu, teď to tam strčím a je to. A je to ončo, chlape, je to ončo. Tak? Nevejde se tam to kuře spíčený, ty vole. Pičo skurvená, vole, vyjebanej skurvisine. Co máš zase za problém, vole? To musíš něco udělat, no, uvidíš? Ty vole, když se z toho nažere, tak kočka maximálně. A ty jsi kočka, prosím Hoši, to je lolek. A jo. No, paráda. Čumule, vrtačkou, děláme džuznu. Tak. Trefím se, jsem umělec, ne? Tak. No jo, já to zapnu. A bude se to píct. A, teď jde od elektriku. Co je kurva, vole, co tam držíš? Čuráku. Hej, pičo, ty jsi kokot. Ty jsi abstivální kokot, ty vole. Neumíš ty, co vole, to zametu, neřeším. Sleduj na můj nový vynález. Soustruh versus kuře. Tak, vidíš to? Dáme tam 2 svíčky. Hop. Vole. Podívej, jak se to peče. Kurva, vole, to fouká, vole. Počkej, přinesu autogen. Počkej, vole. Napumpuj. Koukám, no. To bude ohýnek, jo. Tak. Ty vole, počkej, já zapnu soustruh. Tak. Ty vole. No ty vole. Ty vole, to nemůžu ani žrát tohle. Co se děje, kurva, s tebou? Vždycky takový geniální nápad, ty jsi to úplně posral, ty kokote. No jo, nezáví. Čum a ty knížky, vole, to nemáš doma, co? To jdem žehlit, nebo co? Prosím tě. OK, nějaký porno, to nechci. Jo, ty chceš stavět ten grill, jo, no, tak to se na tebe zvědavej. A čum jo, už ho mám. Jo? Ty jsi debil, kdo to bude pak po tobě uklízet, ty vole. A musíš takhle, vidíš, uklídíme, takhle skříň dáme, ano.
šoustneme, tak. Maria, pano, Ať ty to vole. spadne, tak, co dál? Počkej, já už mám nářadí, počkej, pojď. Jdem. Tak, čára. Čurivru. Vyměříme to hlavně. Cihly, sakra. No, No musíme jet na milimetry. Podívej, ten je krásný. ten bude. Ty přines cihly, já maltu, ty písek a je to. Jo, já to namíchám. Vlastně, písek, jo. Cihly, jo. To dám sem. Tak, To aby se to patro pod náma nepropadlo, ty vole. Ty necky jsou těžký. tak, písek ten mrdnem, jo. A to půjde. To víš, že jo. Počkej, ještě vajíčko. Tak. No, zamícháme, Cement, vodu. Tak. Vyzkouš to. To vole, že by? Počání hoven, vole. Na hovno, dáme tam vajco. Vole. Cement přines, vole. Vajíčko. Nebylé drogy. Tak, jo. Mouku nesu, bacha. No jo, vole, to. Ty si kokot i s papírem to tam dáváš. No jo, prosím tě. Jednou za rok, vole, něco postavíme. Vyzkouším, plesk. Paráda. Já. Tak, A je jdem na to. to. Tak. Teď jsem mrdnu, no. Pěkně, no. Hele, já ti budu házet cihly, jo? Jasně, tak můžeš, jo? Tak. Jo. 1, 2, Ho. 3, 4, 5, 6. Tak, a jdem. Ať už to máme, ne? Sakra, kurva, prdele. Uchyle, koníku, nestíhám. Neboj Ty vole, se. to padá. Padá to. O, ty vole, cihly, tak, ještě tam musíme hodit maltu. Jo, to bude pěkné, počkat, ples. Bude fešné, velmi fešné. Co to je, ty Ať vole? mě tam neskryvne prsty, ty vole. No jo, ale se z toho postavím. Mám jich jenom 10. Tak, to se mrdeme, to je parádné. Ty vole, aby si to tam nezazdíl, ty kokote. No, Moje to říká moje ruka, ty vole. Cihla, vole, ať to, já se s tím nebudu srát. Tak, to tam mrdní. Jo, já tam všechno dám, neboj se. Tak, a ještě takhle. Kuřátko, jdem rychle. Do piči, kurva! Já se na to hodím na spojku. Ty vole, teď nám jedině zbývá, ty pičo, opět si budeš ty, nebo co? Vole, ani hoven. Obal tam zbyl, kurva piča. Kurva, to je bordel. Kurva, Co bych asi tak vymyslel? kurva, že by... Tak- Počkat, mám to, koukej, a ty vole. Ty, kam zdrháš? No, říkám, že si dáme buřty, napíchnu tam, opeču. Hezky, jo. A je to! Hezky, tak, Budou se nám pít z buřtíčky. tak. Nespale ty, lamo, nespali. O jo, vole, jako kdybys dělal inteligenta. No jo, no. Kurva, vole, ty pičo. Pičo, komín skurvený, zajebaný, jo. Ja,